Are you there? You didn't say over. Over? Yeah. I don't think I want to play that game anymore. I feel so stupid. You showed up and I thought, well... Costa del Porto was a loss. We lost, but we'll regroup. Are you at the cove? At the southern tip of Soros. The few of us that are left, we're hiding out. Dima's here, she wants to talk with you. Takže rebelové se skrývají po debaklu tam v té vesnici. Zdravíčko, pokračujeme v Just Cause 3. A mám několik informací. Výborně, F-ko už nemačká detonátor. Napsal jsem na podporu. Byl to docela problém najít nějaký kontakt na podporu. Mají to dobře ukryté přes různé podivné fóra a tak dále. Popsal jsem jim problém s klávesou F, která nejde předefinovat a neustále mačká detonátor. Tak detonátor je teďka na L-ku. To je ono, to je ten zvuk, který mi předtím vadil. Tady běhají nějací ozbrojenci. Takže jsem si to předefinoval. Podpora mi odepsala, že to předefinovat nejde. A nepůjde. Ale poslali mi odkaz do jednoho fóra, kde uživatel našel řešení. A jak by se dalo očekávat, řešením bylo... najít si textový soubor s definicí kláves a v něm si přepsat přímo v konfiguračním souboru tu klávesu jinam. Konfiguje, ale v nastavení přes menu se nastavovat nedá. Takže to by bylo vyřešeno. A druhá organizační záležitost je ta, že jsem se rozhodl, že budu hrát kontinuálně delší dobu. Dneska mám v plánu prostě, že budu hrát několik hodin v kuse a pak to nastříhám na jednotlivé díly. Abych si udržel trochu to zapojení, protože hrát 20 minut tady takovouhle hru, to si tak člověk akorát rozehřeje a začne trošku se orientovat, takže to chci hrát trošku déle. Takže v tomto díle nebude rozloučení, v dalších dílech nebudou taky žádné úvody a konce, bude to prostě rozstříhaný jedna dlouhá session hrací, pravděpodobně. Tak abyste věděli. Takže pojďme na to, pojedeme zase v hlavní příběhové linii, nebo se podívám tam na ten stožárec, zajímavý, já už nevím, čím se ani, jo, takhle se, aha, to jsem teda se moc daleko nedovez, takže bych se zkusil podívat na věžu, pokud tam nebudou nějací, ovšem, něco namítat, nějací vojáci, co ty si zač, tady je ještě nerozstřílené město, ještě tu jsou restricted area, aha, tak já jdu pryč, přece jenom nebudu. Getaway driver, jo? Unikový driver. To asi nechci. Já chci hlavní příběh, pokud jsem teď ovšem nějak nespustil a mapa je jinak nezvyk, aha. Takže kam se to mám asi dopravit? Tady někde jsem? Jo, tu jsem. Tak já se tam zkusím dostat přes vodu, třeba. Jak si můžu dát... Bainpoint, takhle. Tak zkusíme. Tady 5 kilometrů daleko, no potěž. Jo, a tamhle je ten další ostrov. Co takhle nějaká loď někde není tu, tak já se přiblížím co nejblíž po souši. Opět takto. Aha, trošku to zrychlíme. Tam jede nějaká loď, jestli vidím dobře vlevo. Tady něco taky leží, nebo... Vystřel. Hop, ještě. A ještě. Tak. Tam je nějaká loď, ta je daleko. Banzai, jumpík, skoč. No tak, aha, no to jsem moc, já jsem chtěl skočit a roztáhnout padák. Tak to příliš efektní nevyšlo. A teď se tady vrhnu nad vol, tady něco blikalo, tady bylo nějaký asi předmět. Teď se vrhnu nad volné moře a budu doufat, že cestou stopnu nějakou loď. Tady tu bych mohl ulovit, zkusíme to. Jeď, jeď, makej. Jeď.
Můžu se chytit na dno? Aha, můžu. A tam ještě jedna. Tak tady tu už asi nedám, ale tam tu velkou, tu zas asi těžkou ukradnu. No uvidíme, zkusíme velkou loď. Ale letí to pomalu. Tam ji asi ujede. Pojď, pojď, jedeš právně hezky ke mně, výborně, výborně, to vyjde, pojď, pojď, ještě kousek, voda. Tak plavím. Pojď, lodičko, já nemůžu střílet, můžu, z vody. Nazdar. Asi si vystoupíš, pane. Dečko, get in vehicle. Soráč. Tady to je. Složitá dopravní situace. Kde mám to? Tady jedu, aha. Hen, hen. Tak jedem. Wow, vlny pěkně. Já chci někam tam teda. Takže si vystoupíme. Opla. Aha, vrtulníček. Takže jdeme k zemi a myslím, že jsem u hodných, u našich. Tak vrtulník beru, vrtulník je cool, dva dokonce, sice trochu díra. Aha, tady je nějaký fot zelené, tak to budou naši. OK. A Soro si myslím, tak kdo mi volal, takže možná jsem tu dokonce... You know, I think if I had a wingsuit like Rico, I'd be pretty good at it. How hard could it be, really? Nevím, proč si dáváme tolik práce s pirátěním amerických seriálů, když mi zabíjejí oblíbené hlavní postavy. Tady se sedí a kecá. Tak jo, tak se tu podíváme, jestli tu nenajdu toho mého kolegu, nebo se mnou chtěla mluvit nějaká ta slečna. Tady si asi nevezmu zbraně. Sorry. No jo, krápníky. Pěkné to tu máte, ale nevím kam jdu. Podívám se ještě na mapu. A tady 132 metrů, tak jo. Tady bude nějaká mise. Friends like this, tak jo. Tady je to 200 metrů k mému. Aha, ne. To objevil se mi indikátor, takže tudy, kde je blízko zase sběratelský předmět. Pořád dvě čárky, jedna čárka, vzdaluji se. Zajímavé maskování. Tak co, tak to startem. A Sheldon. To nikdy nebylo v dohodě. Co se stalo? Nic. It's true. Why, just now I brokered a deal with the rebels. You saved them. They help me. I help you travel from place to place. Pomůže vozit rebely? You are welcome, son. You are welcome. A co jako? Sheldon domluvil, že bude teda převážet rebely. Asi nezrovna výhodná smlouva, dohoda. A loadujem. Tak. Talk to Mario. OK, co tady takhle třeba zbraň si nějak vzít? Nevezmu si, co? Co bednička? Ta nic nedělá. Kde seš? Tady sedí zdrcený Mario. Hej, bro. What the hell was that, you and Sheldon?
Co to bylo se Sheldonem? Dal mi comlink všem. Řekl, že to jsou dárky. Lhal si mi? Že nemůžeme vyhrát, on nás vlastní. Já ho znám, pracoval jsem pro něj roky. Ale ty jsi přítel. Musíš mi říct pravdu. Je mi líto, že jsem tě do toho zatáhl. Promím ti. Vždycky se kryj. About Bavarian Depot. Bavarian scrap is stored there. Getting rid of it will hit him where it hurts. I'll check it out. Great things are afoot. The possibility for excruciating death is very high. Hey! For you, that is. The Ravello is now the most dangerous man on planet. I need my Bavarian scanner. Meet potřebuje my Bavarian scanner. Setkej se s mým kontaktem. Bude o to bavarium, nějak teďka o ten minerál, který se tu těží a díky kterému všichni mají zájem o tento ostrůvek. I know that guy. It looks like his boat is stuck. Can you help him? He's come for you. He's a nice guy, fratre. And a cow wanders into the fight. And everyone on both sides. Takže jo, tak mu pomůžem. He is angry today, my friend. Can you be a pal and get us back to the water? No jasně, chcete na vodu? Tak já asi zatlačím jenom. No jasně, easy. Thanks, Rico. I won't forget this. Moc ti to nejde, hey, Rico, ale už skoro. You can use flares like the one he just gave you to call in my boys to take you across the island. Quick, easy. You can even get a siesta in too. Moc ti to neřídí. Takže mám teďka fast travel. Umožňuje mi to se dopravovat k challengeům a settlementům. Jeden fast travel stojí jednu světlici. Takže si teďka Manaea mám zaletět do Manaea. No to bych rád si vybral, ale jo. Select mezerníkem a vyberu si, to není fast travel, fast travel free from this province, fast travel jeden z jednoho flaru, tak přesněji, tak a space, jasně, původní hlavní město Medici, když ještě staré, a takže teď dáme space, ano, a my si vybereme fast travel, tak. A když tady zrovna píšou, že když zapálím všechny oltářiky v Medici, tak získám neomezený fast travel kamkoliv. Escape, jump. No, tak to bude bolet, také výšky. Auva. Aha, escape. Bylo zároveň resume. No, a co, stíhačky tu lítají. Mission complete. Aha, takže tím jsem dokončil misi. Odmemknul jsem fast travel, dobře, to any settlement or challenge. A dál, co kdybych si tak dal beverku. Rico, meet my contact Luch at Vigilator North. He can help you find Bavarian scanner. Takže mám potkat kontakt, pomůže mi najít scanner na to Bavarium. Předpokládám, to bude asi tady spíš. Tady už je to osvobozené, tady už je to modré, tady jsem byl tehdy, to bylo to jedno z prvních měst, že jo, tam je ten most a tak dále. Jestli se nepletu, takže podle mě ten bílý je, aha, je weapons, tady to je kilometry, to je podle mě zpátky k tomu ostrovu a ještě nějaký indikátor, tu někde mám, nevypadá. Takže co, wow, weapons, no weapons, dobře, vezmu si weapons, co by ne, tady si můžu přezbrojit na brokovnici a na raketomet. Asi si vezmu raketomet, protože se mi zdálo, jo, fajn, dám si zpátky sapík, co mám, ještě mám dvě nějaké krátké, jo,
Tak jo, ale že by fakt těch 1.38, to se mi nezdá. Jo, můžu si dát zbraň do pouzdra. Když se tam nakoukneme, kam vede těch 1.38, jo, to vypadá, že to je ten ostrůvek, ne? Nebo je to, že by to byla loď nějaká. Jo, je tu zrovna zase nějaký ten předmět, ale teďka bloudím. Teďka mi není jasné, jak je označen další objekt. Takže se podíváme na mapu. A když si dáme filtr, tak by mi to mohlo říct missions. Aha, tak když to všechno vypnu a nechám si jenom missions. Hide filter. Jo, tak asi mám jít tam. Skutku to je tedy cíl. OK, tak si to zase zapnem. Naučím se ikonky. Takže modrá ikonka je pravděpodobně fast travel. Free from this province. Můžu tam fast travelovat? Teoreticky, když si dám mezeru. Jo, schováme filtr. Mezera, ne. Fast travelovat tam nemůžu, evidentně. Dobré, tak se tam dopravíme nějak jinak. Co takhle nějak je? Hele, tady už bude někde přímo ta... Už máme čárečky, takže kde je to zařízení, které vidím? Teda ten sběratelský věc. Dole někde? Bliká tu někde něco? Nezdá se. Bude to ještě níž někde? Aha, teď je to teprve asi naplno. Dira Velotape, aha, tady, tak jo. Takže asi tady někde. Hopla, no jo, tu je další páska. Přehrajeme si další. Šek. When they announced my acceptance in front of the men, I humbly stated that I would not leave them for my own glory. Now, I must complete both boot camp and officer training. Takže se lehce pod vodem dostal do důstojnického tréninku. Tady si pamatuju helikoptéru, takže si ji vezmu na cestu tam na moře. Opla. Jo, mohl bych si zalítat. Tady jsou vzdálenosti, které uletěly bez doteku země a bez wingsuitu. Aha, to je úplně bez čehokoliv. Jo. Vidí mě autority, ale to by nemělo vadit, ne? Že kradu vrtulník. Ne, ne, teď mám jiný úkol. Rebeli žádné uvolňovat nebudu. Já letím sem. Zas to trhá. Zase asi problém s vodou. Doufám, že to není nějaký můj waypoint, který jsem si jenom tak naklikal. Nesmyslně, že tu něco je, ale vypadá to, že tu nic není. Už jsem ve vodě? Nebo ještě ne? Tak to je asi nějaký fake, tady nic. Tak tady asi mise nebyla. Motám. Takže kam jedu? Žádné ukazatele, nikde nic. Zkusíme mapu zase. Hvězdičky, že by bylo něco. To jsem já, takže by zase ten... To budou asi rebelové, jejich nějaký... Conflicting interest, jo jo. Weapons program, ano, ano.
Jo, k Bavarium skener mám sehnat, výborně. Takže jo, takže tady se mám dostat, takže si tu dáme waypoint. A tady je to tentokrát, tak jedem 160 km. Tam je zase nějaká instalace vojenská, či co, tam jsou nějaké věže. Uvidíme. Musím přistát s vrtulníkem, ať ho můžu používat, ještě by se mi mohl hodit. Jak nejblíž můžu, tady někde. Ani mě nenapadne, já tady mám poslání. Jdem na misi. Hey, are you Luch? That depends. Who's asking? Dima sent. Oh, then I am Luch. A vigilator north is across the bay. Hmm. You're looking for Dima's scanner, right? See. Too bad. Těžko ho najít. Je hlav kupce Sena. Hodně štěstí, potřebuješ to. Takže Reach Vigilator Nord. No, to vypadá pěkně, to snad pojede. Pojďme. Brum brum. Nice. Haha. Předtím jsem měl 35 knotů s tou bárkou, co jsem tam ukradl. Tady je zase nějaká vojenská teda, ano, to vidět. Bacha! To je kličkování teda tady. Jede to hezky, zase to trošku cuká. Objevil jsem další settlement. A kam se tu mám dostat? Až za ty věže někam, co? Aha. Střílí po mně. Tady jsou možnosti prozkoumat kontejnery. Tak jo, tak já jdu pryč, když dovolíte. Nedovolíte, nejdu pryč, auba. Tyjo, ti jdou teda po mně, krutě. Ještě blíž se potřebuju dostat. Zatím žiju, trefím. No tak, pojď tam. Ježiši, můžu vyskočit? Můžu. Tak. Protiletecké. Kde jste kdo? Tak bych si půjčil vrtulník, jestli mi vyjde. Nevyjde. Ty jo. Nemají mě rádi, nemají. Ale ten vrtulník vypadá nadějně, ten by mohl být vojenský a tudíž by mohl mít zbraně. Kdo tu po mně střílí? Taky nějaký vrtulník? Pojďme, pojďme, rychle. Go, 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 než mi se střelí. Jedem, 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 go. Kde jste kdo? Kdo po mně střílí? Tady ti mrší? Tak co říkáte? Že bych vás trochu pořešil. Nejdřív si tu vyčistím prostor, ale oni se asi budou objevovat dál a dál stejně. Když tady ty odstraním. Jo, to už byla voda. Tak jste asi nevyletím. A jo, já jsem drsnej. V pohodě. Jsem trošku moc naklesal. Kde jste? Ukaž se. Tak, co? Jdeme dolů. Ou, rakejtle. Odkud? No, moc to nehoří už. Tak co? Stačí ti to takhle vysvětlit, než definitivně zničím vrtulník? Tak já letím nahoru pro začátek. Pak to budu slízat. Je, hele, to by šlo zničit.
Oh, tak já si vystoupím a roztáhnu parák radši. To bylo poněkud náročné. A někde bych se tu rád zase uchytil, jestli to půjde. A jo, půjde. No paráda, dokonce hezky nahoru. Výborně, tak ještě otoč se. Ej, chyť se. No, no dobře, no. Tak se chytíme tady chvilku. Zahrajeme si na Batmana a kam teď? Tady někde dál a tak nějak. No, otoč se, jeď nahoru, ber to nahoru, au, to bolelo, to bylo přesné. Tak a teď si skočíme někde tady a začneme teda trošku akce. Nazdar, pane. Jo. Kde jste kdo? Tady jsou nebezpečné barely, u těch bych moc neměl postávat. Takhle vrtulník, no už ti to kouří nějak. Fíha, nice. Very nice. Pěkně. Dobrý, no už je trošku klid. Tak, tady je rotačák, no jo. Můžu si ho vzít, já bych si ho rád vzal. Nedáte mi ho? Škoda. To byl jiný, Just Cause, to byla dvojka. A to bylo ještě? Kde jsi? Někde nahoře, či co? Jo, no tak to není dobrý nápad, to totiž bouchne, blbečku. Ale ještě bych tě k tomu mohl přivázat, jestli chceš. Aha, to jsem se přivázal taky. On to přežil, ty jsi hustý. Co to máš za zbraň? Vypadá docela dobře, tak já si ji zkusím. To je nějaký těžký kulomet. Budíš, když už tu jsem, tak bych to mohl zkusit teda zničit. Jo, výborně. Jdeme dál. Nice. Výborně. Spadla vám věžička. Ty jo. Bumbac. Škoda, že nevidím dopad. Takže jdeme dále. Asi tu přestane fungovat mobilní signál trošku. Vypadá to jak nějaký pokrývač. Zkáza a destrukce. Je dobré teda, zatím to vypadá, že nepřátelé nepřibývají, že je vystřílím a mám klid. Ten radar pak taky zničím, ještě teda tuhle věžičku. A ten třetí je asi tohle. Jo. No hezky, jdeš k zemi, hezky. Wow. Tak. A ještě teda. Jeden, dva. A ten třetí. Jo, mohlo by to být. Tuto trefím. Tak. Radar Spire se to jmenuje. Large Hard House Object. Ještě by to mohlo spadnout tady na ty různé věci kolem, ale to už bych chtěl moc. I když ten padá hezky, ten by mohl něco. Ale ani ne. Tak. Tohle asi nad hlavou odstřelovat nebudu. Hezky se to otáčí, pěkné. Takže tady někde mám prej otevřít násilím nějaký kontejner, ale asi tu budou zase nějací obránci, ne? Nic? No jasně. Až jsem z toho rozstřílel trafostanici. Tahle taky asi. Neublíží mu to, ne. Vás tam je víc, co? Pozbírám nějaké zbraně, střelivo, nic. Jo, aspoň střelivo, ten jede ze schodu dolů. OK, tady bych si to zase mohl vyměnit. Asi si to vyměním, protože ten kulomet je příliš těžký. Ten je nějaké žďorbo docela, co? Ale jo, to půjde. Tohle by taky šlo možná použít, co? Jo, šlo. Kam tím můžu střílet? Co se tu dá? Tohle jde zničit? Au, zdá se, že ano. Antény. Tohle ne.
A tohle bych neníčil. Aha, tak já to risknu, ne, to by bylo drsné nad sebou, ne. Radši ne, třeba mi to nic neudělalo, ale radši ne. Takže co tu ještě máme, to bude všechno. Takže co mám otevřít, jo, tady, force open. To můžu vzít asi, ten sapík vypadá jako ten můj, aha, já mám asi plno. Tak. Tak já to otevřu. Myslíte, že mají předem zvoleno, kde bude a mám šanci ho najít na poprvé, nebo bude nějak na svíňu v posledním, protože ho budou přede mnou jakoby přesouvat. Zkusíme to otevřít násilím takovýmto zvláštním trošku způsobem. Jo, zdá se, že to je ono. Aha, satelit akorát. Hm. Tak jo, tak tady ne. Tady je další, jak vidím. Ten bude asi trošku... hele, tak si půjčíme vrtulník další, ne? Já nemůžu skočit, já nemůžu nic. Hm, to je škoda, ale to já bych chtěl. Proč nemůžu? No jasně, no můžu... Hm. Tímhle mezerníkem, ne? No nemůžu. To je nedořešené. Tak já se nejdřív vyvezu sem. Teďka si zaletím sem a otevřu přitom padák a to bude ono. Tak další nějaká vrtulo, je tady ještě, tak půjdeme nejdřív sem. Zatoč, zatoč. Nazdar, pane. Ta cisterna za váma, ta asi nebude dobře. To asi udělá bumbác. Jak dlouho? Nebo ne? Hoří to tam? Vybuchne to, co mi... A jo, vybuchne. Ještě kousek. Teď z toho vypadlo něco. Wow. Ještě víc. Možná až moc, že? Hmm. Tak jo. To bylo hezké. Nejsou tu zbraně? Nejsou. A z toho pána? Jo, z toho pána zase ten těžký kulas. A je tu? Co si? Ne, to je jenom... Au. Pálí. Horké. Tak to tady zase otevřem. Čím? Tentokrát nejsou tady ty. Weapons, aha. Takže bych si tu zase dobral. Četl jsem teď vyjádření, že tu není běhání. To vypadá dobře. Ten, co to je? Jo, to vypadá líp. Že tu není schválně běhání. Že chtějí nutit hráči, aby používali právě pro rychlý posup po pohyb ty to lano. Tak, tohle sundáme. Tady bychom mohli trochu těžkou váhu použít. A máte potrafačce. Hezky, hezky. Vrtulník ten chci, ten si ničit nebudu zatím, tam bych mohl preventivně poslat. Pěkně, nice, ještě je tam jedna. Půjde taky, jo, asi vyšla i sama. No, výborně. Já bych tu mohl asi postřílet věci, protože si tady v tom zbraňovém koutku, myslím si, můžu doplnit potom, co bude potřeba. Ojojoj. Jste zlí, nebo jenom tak letíte náhodou? Nebo mi tu hodíte výsadek? No jo, asi výsadek. Tak kdyby to tak netrhalo, tak já bych vás rád... Wow! Padák. Uf. Tak vyplav, doufám. Jo. Nemůj helikopter destroyit sice, ale asi mi teďka přivezli nové hajzlíky. Au. Tam ten sniper, jo? To si rozmyslíš, chlapče. Daleko? Už můžu. Opla, ještě. Přelez, přeskoč, ale nepodlez. Co jsi to měl? Sniperku, jo? Místo toho raketometu. No, to je sice pěkné, ale na ní nemám místo. A raketomet už jsem vystřílel, tak si ho když tak teď můžu vzít stejně. Ale tam někdo běží, tak to zkusíme. Aha, ne, to jsem nechtěl zrovna. To nemá nějaký zoom, co? Asi.
Aha, to už jsem akorát tak nalanařil teďka. To nic moc, kde jsou nějací lidi dalecí. Ale nemá to teda vůbec zaměřovat asi, nebo prostřední tlačítko. Aha. A dá se zoomovat? Nedá. Aha, můžu přepínat, cože? To je pěkné, aha, to není. Půjdeš, ty půjdeš, ty půjdeš. Nepůjdeš? Tak já si tě vezmu, co říkáš. Dej mi to. Já to potřebuju. Au. Au, už zase. Nevděk světem vládne. Ani helikoptéru mi nedají. Tak jo, no. Tak jdeme jinam. Nejdeme. To mi ani nevylezu. Děláme traverzovitým přískokem. Jdu pryč, tady po mě střílej. Zde evidentně nejsem vítán. Tak se vrátíme na pevnou zem a uvidíme, co se... Pojďme na vrtulníku, jestli to stihnu. Abych to vysvětlil tomu druhému vrtulníku. Au, to vypadá na těžký kulometnou palbu. Zdrhám, zdrhám. Zdrhám, letím. Pryč, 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 výborně. A co ty tady, pane vrtulníku? No ty nic. Tak nějakou zkázu obecnou, že bych tady aspoň způsobil. Oh, raketa, jo, slyšel jsem, tady asi bude raketomet. Tak já si zase vystoupím, dám si padák. Ach jo. Pojďme, pojďme. Jsem zde. Au, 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 au. Zase. Asi už mi... Dobrý, tak to by šlo. Kde jsou lidi? Tady někde, no jasně. Ale že vás tam je, máme granáty? Máme, ale to se mi hodilo někam blbě, co? Hezké! Co dál, kde jste? Kdo? Proč? Nahoře? Že by? Oh, laser. Nedobře, tak zase dolů rychle. Jojojojojojoj. Tady je to hustý. Podle pípání na tom asi nejsem zdravotně dobře. Jo, ten je obrněnec. Tluče mi srdce trošku. Kde je ten sniper? Umřel, to byl pěkný headshot snad. A ještě toho. A tady je někde, tady někde je, takže... Ty vole, raketou jo. Že se nestydíš, frajere. No proto. Hů. No, pak tu máme zase nějaké... Minus jeden, minus jeden. Zatím moc kreativního přivazování jsem nestih. Tam jsou další, tak co tu snajperku třeba? To zrovna není ona, to je ona. No vidíš, pane. Nic. To už bylo lepší. Ještě někdo? Dálkové čištění prostoru. Dobrý, dobrý. Tak jo. Co tu mám? Tady mám někde. Čím si to přepnu dvojkou? No a přeskočit to zase nejde. To je zvláštní. To není skákání. Au. Aha, to už je otevřené dokonce. Padni. Zdá se, že to máme. Štěstí. To šlo. Tak to neuhýbají s tím přede mnou. Takže to musím umístit na jeden ze tří čehosi. Je tu ten boják ještě. Takže je, hele, vrtulník i s pilotem. Aha, a dokonce i nějaké zbraně jsou z toho. Dobrý, tak. Nabiju, dobiju. Je, to je hezké. S tím by taky šlo střílet, že asi. To jsem neviděl, když mě ten vrtulník tady masil. Ups. Kde seš? Tam. Tady. Nevyšlo. Přívaz mi nevyšel.
Tak, co tohle? Jo, tu něco bliká ještě. Hacknul sama. Tak jo, tak hackneme sam. Tak to by asi ten vrtulník po mně trošku střílel. Jo, teď vlastně on mě chrání před vrtulníkama. A takhle, to je automat. To ne já, že? Tam žádné, jo, nasedání není. Dobře, a tohle asi potřebuješ ke své činnosti. No, ale tak... Sorry, no. Snad to nebude třeba. Padl tu radar. Tady je autíčko, to bych si mohl vzít. To vypadá zajímavě, bubina. Ale ještě bych to tu poničil, když už tu jsem. Až tak, že bych třeba... To asi bude dost pakárna takhle zničit, že? No, tak tudy cesta nevede. A nic lepšího tu asi jen tak nenajdu. No, našel bych, ale... Kašlu na to. Tak ještě tady to, když už tu jsem. Ať jsou nějaké bodíky chaosové. Zase nějaká zkáza. Fíha, lítá to. Jo, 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 ještě tohle na zemi bouchne. Bum, čup. No. Nic. Dobrá, takže tady někde jsem teď viděl zrovna indikátor 2,49 km. Co takhle nějak, co tu máme? Nic moc, co takhle nějaký vrtulník ještě zase nebyl by. Zkusíme se vzlétnout, prolínout si to ze vzduchu trochu tady. Tady vlastně je ten raketomet případný, tak jo, tak ten já si vemu. Abych mohl zkusit ten radar. To by mohl být pěkný pohled. Ou, díra. Jo, takhle. To nespadne. A nebo musím do toho? To bych mohl do držáku, co? Radši asi. Už nějak polevil. Aha, došlo. To už je moc daleko. Tak já zase zpátky snajperku. Vrtulník tu nevidět. Tady jsou nějaké launchpady. Taky nic, nikde nic. Vrtulníky nejsou, dobře. Tam je taky nějaké auto a lasery a vůbec. Kam já to teda jedu? Tady, aha, někam. Tam, 2,5 km tam. Už, zase. Kde seš? Myslím, že se ti to nebude líbit, co se teď stane. Aha. Ještě pro jistotu tě přivážeme k tomu něčemu, co za chvilku vybuchne. Odvážeš se? Už to stihl, tak ještě. Au! Buchni. Flammable. No vidíš. Uf. Cože? Tomu jsem moc nerozuměl, co, proč bych měl helikoptérám, jakým, co, kdo, proč. Takže půjdeme. Au, ještě furt jsou na mě naštvaní.